Čau lidi, já jsem Kuba Šabacký, ale tam mi to udělal takovouhle kravinu. Já jsem ve skutečnosti jmenoval Kuba 31 a dnes budeme mít šílený vaření. Takže jsem si pro vás připravil sojovou omáčku, sůl, misku, nůžky, lžičku, alebo radši lžíci. Máme tady. A čínskou polívku. No, nevadí. Je tu velký burdel, takže nebudu zdržovat a dáme uvařit vodu. Nechcem zpět. To bychom byli zpět. Teďka nalijeme sojovou omáčku do tohohle. Jen radši jedem trošku nebo více, nevím. Trošku soli. Tady sůl, pardon. Moment, já ji odevřu. Pěkně to smrdí, ale je to dobrý. Kurva. Pardon, píp. Co to sprosté slovo? Nějaký lidi třeba to sprostý slovo přímo milujou. Soja je dobrá. Radši je necháme a rovnou to uklidíme. A tohle. Aby a.k.a. porec to vyřeší, už se nám dovařila voda. Volíkač. Tužičku potom se beru později, no. Teď uděláme super věc. Čapnem tu vodu a nalijem. Tralala, máme černou vodu. Na černou. Já to střihnu, naliju do toho trošku vody. Jsem zpět. Dělejte, jak to vypadá. Divně. Přidáme k tomu ještě trochu soji. Jak trochu, pořádně. Stříkej tam. Ronlí. Dobrý? Tohle jsem zkoušel i včera, ale byl to totální hnus. S tou sojou jsem to přehnal. Chodná to zajímavě. Takže jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Jestli se vám video nelíbilo, tak nedávejte like. Anže zatím. Čau!